Dobrý den, nacházím se na strašně vzácné návštěvě u pana Jana Šolce, přímo doma. Dobrý den. Dobrý den. Nemůžu začít jinak, než se zeptat na vaše působení u pana prezidenta Václava Havla. Jak se to vlastně stalo a jak na to vzpomínáte? To má trochu předehru. Já když jsem ve federálním shromáždění končil a působil jsem hlavně k připojování k NATO. O to mi velmi šlo teda. Takže pak už jsem zjistil, že nějak politika pro mě nebude. Na rozdíl od vás teda. Vám to je dáno. Tak jsem navštívil nemocnici mámu, která umírala. To jsem přiletěl z Kanady, ze summitu. A ona mi řekla, Honzo, politiky nech. Ale jednou, kdyby snad chtěl Havel, tak to jo. Ale myslel jako služba u něj. Ale to byl víceméně omyl, protože já jsem s Havlem žádný známosti neměl. My jsme si jednou tak trošku neschodli při nominaci některých generálů, protože to jsem měl v gesci jako předseda branných a podvýboru. A jinak nic. A ty lidi kolem Havla, ty mě doporučili, když zemřela Olga měsíc na to, a prezident šel do takových, nechci říct depresí, ale přece jen to byla rána, že jo. No a tenkrát mě pozvali a řekli mi, že se na mě shodli, že Ivan Medek jde na kancléře a že já bych měl po Medkovi převzít odbor vnitřní politiky. Jak se s ním spolupracovalo? Jaký byl vlastně jako člověk takhle zblízka? No jak to musím jednoznačně říct, že to byla pro mě obrovská zkušenost. A především poznatek, že je významná osobnost Havel, nejenom v tom, jak ho vítají v cizině, jak ho tam vidějí, ale jak jedná s každým, koho potká. On byl velice citlivý, empatie byla jeho silnou stránkou a uměl naslouchat. To je hrozně důležité. On uměl naslouchat. On, když šlo o nějaký problém, tak opravdu naslouchal do všech stran a pak si rozhodl sám. Byl to pro mě významný chvíle, rád na to vzpomínám. Jenom mám pořád ten problém, jestli jsem mu přece jen pomohl, jako čekal, myslím si, že ne. Protože moje kvalifikace pro tu funkci nebyla. Ale dost často mě posílal tam, kam sám nemohl. Když byly nějaké kongresy mezinárodní nebo tak, a on měl něco důležitějšího v tu chvíli, tak zavolal telefonem a už jsem někam jel. Takže tohleto, a potom jsem dával dohromady tým asi 14 lidí, kteří dělali perfektně už roky to svoje. Tak jsem s nima moc dělat nemohl a přenášel jsem od Havla na ně některé ty problémy a naopak zase. No myslím, že to máte zážitek, na který se nedá zapomenout. Co myslíte, jak budou vzpomínat učebnice a lidi za 100 let na prezidenta Havla? No, já jsem přesvědčen, že do dneška, do tohoto času, to bude ta klasika Masaryk, Beneš, Havel. Prostě on už dneska je, jak se dneska říká, ikona, že jo. A svou roli má, nicméně on na to taky vůbec nebyl připraven, že jo. On se do toho vrhnul jako kulisák, jako disident. A to jeho charisma, ta síla myšlenky jeho, ta způsobila, že o Československu se konečně začalo něco vědět. A to je hrozně důležitý, aby člověk, který chce pro svou zemi něco udělat, aby měl všude hodně přátel. A mu pomáhali mnozí, pomáhal mu Tigrit, pomáhal mu Schwarzenberg a řada jiných lidí, kteří měli ty kontakty na svět. Takže podle mě se to povedlo. Pokud od něj někdo očekával ekonomické zlepšení si to, to nebyla je parketa, ale nebylo to ani v jeho síle. Takže s tím jsem se setkával často. A nyní přejdeme do Liberce. Vy jste do Liberce přišel hnedka po válce v roce 45. Mm-hmm. To máme už. Ano. Kolik to už máme? Já už to ani snad nespočítám. Já tak to máme. Rozdejkla. Nenadno počítat. Já jsem zažil na kraji Prahy protektorát válku, z legra se říkám, že jsem o 10 měsíců starší než ta válka, protože jsem se narodil 38. A když bylo po válce, tátu totiž nepustili k rozhlasu. On jako v té obci široké byl jediný důstojník, ale ten revoluční národní výbor, jak vznikl,
tak mu zakázal, že Schernerova armáda je připravena jít na Prahu, že musí být lékař pro těch, já nevím, asi 7 obcí. No, tak potom generál Kutlvašer tátu poslal do Liberce. Řekl mu, jsi první lékař, který se mi dal k dispozici, vojenský. Potřeboval bych tě na severu, tak si vyber. A on říkal, manželce se nejvíc líbí Liberce. No tak to se hodí. Tam prý vládne ruský velitel s frontovými manýrami. Ale já jsem zjistil, že tak nebylo. Ten Rumiancev byl výborný, citlivý chlap. A to bylo někdy léto, 45 nebo? To bylo 45 jaro. To bylo hned květen ještě. Jo, jo, ještě v květnu, jo. Takže nejdřív jsem přijel, tak v Liberce bydlel v Imperiálu, že jo. Nedomenovali do štábu města jako lékaře. A my jsme pak přijeli za ním. Liberec zapůsobil úžasně. Město, které fronta žádným způsobem nepoškodilo, že jo. Pro nás z kraje Prahy to bylo město nádherný, reprezentativní. A bydleli jsme v takovém dvojdomku s velitelem posádky, plukovníkem Karláčkem. Pro mě dětství úžasný, úžasný. Plný překvapení. Jo. Jako kluci jsme docházeli, samopaly, zbraně, všechno. Takže to antré bylo úžasný. No a potom, když se to všechno stalo, v 51. tátu odsoudili na 13 let, že jo. To se úplně také všechno překlopilo, život rodiny. Tak Liberečané se zachovali tak úžasně, že máma řekla, tak nevím, jestli by někde dopadlo líp, to byla nejšťastnější volba, ten Liberec. A já to taky takhle vnímám, protože jsem najednou viděl tu tátovou pozici, co všecko mi lidi dávali. Sokolská prodejna mě vybavila zdarma na rýže, protože máma musela tu hned přeřadili, z kanceláře musela mít sklady. Tak to byly ty 50. roky, ale k něčemu to vždycky bylo dobrý. No a vlastně pak se zažil tento přirazování sám vlastní kůži po roce 68. Vy jste působil jako učitel, ne? Vlastně působil jako učitel. A povídejte, co se stalo tedy potom. No, tak to bylo tady, to si možná starší pamatují, vždycky v tom roce 69 vyšlo takzvané poučení z krizového vývoje. To měl každý kraj, si to psal, šil na sebe, že jo. Tam byli uvedený ty lidi, co jako byli nepřátelé státu, u mě tam stálo na stránce 12 antisocialistický a antisovětský živel, oni si to uměli napsat. Jo. No tak v tom druhém případě to byla pravda, v tom prvním ne. A takže okamžitě mě přeřadili do meziobdobí do Jablonce, co to povím, no Freelantu, tam jsem učil na gymnáziu. No a potom už jsem šel pryč, už mě vyhodili prostě. Jo. Tak jsem šel nejdřív do panelárny, potom na montáže na těch 20 let. Všecko to byly zajímavé zkušenosti, moc zajímavé. No všechno špatně, něčemu dobré. A jako scout jsem se prostě řídil tím, buď připraven, tak jsem byl připraven. Ale tak když pozorujete vývoj toho Liberce, v průběhu těch tý řady let obrovský. Hmm. Jako, rozvíjí se podle vás to něco správně, takhle urbanisticky, nebo? Víte, já mám jeden problém, který by právě nebyl do politiky. Já jsem dost skromný a spokojený se vším. Takže já vidím, že to město vzkvétá, a vím to od lidí, kteří sem přijíždějí a kteří tu třeba 40 let nebyli. Tak jsou s tím velmi spokojení. Ty rozdíly vidí mnohem více, že jo? Než... Daleko víc, daleko, no, no, já no, taky. No, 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 a v té mé chronologii ten Liberec hned po válce byl na ty poměry výstavný krásný, že jo? Taková barvířská roku 45 se vůbec nedala přirovnat k barvířský roku 60 třeba. Nebo já nevím, tak nějak. To byla ulice, která byla celku nezajímavá. Dneska už to přece k něčemu vypadá. A především město jako celek, čili měl jsem tady návštěvu z Kanady, z Vancouveru a mě říkal ten, on tam byl příbuzný, říkal, když on ten Liberec je podobný jako Vancouver, jenom nemá moře. Takže já jsem opravdu spokojen s vývojem a proto se snažím, když v politice už dávno nejsem, ani v důchodu se blíží 80, tak jsem připraven vždycky na výzvu nějak pomoct někam mít něco. Takže jsem připravený na tyhle volby. Já už vlastně v třetím období, myslím, jsem pro ty starosty. Z jednoho prostého důvodu, protože to jsou lidi, kteří už předem dostali důvěru.
To jsou lidi, které zvolili občané v těch obcích a dokonce i samosprávy. Takže tady v podstatě není moc o čem mluvit, kdo tam vydržel pár let. Že? V případě, váš případ je kolik let? 14? No, jako starosta 14, 14, no. Ale a přijím ještě místo starosta 8 let. No, takže takhle, no, no, no. Ale to jste mi teda předešel. Vy víte, že teda kandiduju do Senátu na podzim. Jestli byste dokázal k tomu něco říct? Vůbec má Senát smysl podle vás? Jo, to je otázka, která se vleče. Já mám pocit, že Senát, já jsem to znal, anglický Senát, to znamená s ním v Lordu, tak tam to jako není to, co bychom očekávali, a to ani v demokracii. Ale já vždycky jsem říkal, ať jsem byl ve sněmovně poslanců, poslanecký sněmovně, tak jsem říkal, že poslanecká sněmovna to jsou divoký koně. Ale Senát, to je rada starších. Takže tam je i ta věková hranice, ta má svoji váhu. A mýval jsem dost spory o to, protože různí lidi, i politologové říkali, no si nedělají iluze, to dopadne ta sněmovna, ten Senát jako ta sněmovna. Já vidím, že ten Senát je zase v důsledku nominací těch lidí je rozvážnější a plní tu roli, jak má. A já si totiž vůbec nemyslím, že takže říkal Masaryk, demokracii máme, tak ještě ty demokraty. Tam je fůra práce. Fůra práce. Čili já jsem pro Senát nejenom proto, že to je brzda, ale protože Senát má úkol i výchovný v širokém slova smyslu. Těm lidem vysvětlovat věci. Takže jo. No a teď o co mi jde? Ten Senát, já jsem šel z čistý vody do politiky, do parlamentu. Tam se potřeby lidí zkušených už opravdu. Čili já s tím velmi souhlasím. A souhlasím s tím i proto, že vím, že teď to vypadá jako, že jsme si to ušili spolu. To vůbec ne. Já vás pamatuju od občanského fóra. Tak vy jste stoupal, vzdělával jste se. K technickým vzdělání vysokoškolskému, teda jako chemik se přidal potom duším pedagogickou školu, že jo? No pak jsem matematiku, matfis, fyziku. Tak, no, no, no. Matfis to, tak to máte teda skvělou paměť teda. No ne, tak to matfis říkal, ale matfis to říkala máma, tam by tě i vrátnej vyhnal, kdybys přišel. Takže já si to hodně vážím. Tak první podmínka je tady ta rozvážnost, zkušenost a vzdělání. Bez vzdělání není demokracie. Několikrát se ptali lidi na besedách a říkali, myslíte si, jeden dřevař přijel z toho, říká, myslíte si, že já jsem říkal, určitě, podívejte se, Valenca byl elektrikář, že jo, a tak dále, uvedl jsem mu pár příkladů. Ale chce to okamžitě začít studovat. Studovat při tom, když vám ty lidi dají důvěru, takže to je splněno, já vám je budu držet palec, aby to všechno dopadlo. Takže já děkuju moc. Já vím, že vy pak budete žádat, aby se ho vystříhoval, ale já se ho nemůžu odpustit. Já si vaši podpory nesmírně vážím, neboť já vás považuji za největší osobnost, která v Liberci vůbec, kterou jsem v Liberci potkal. Takže ještě jednou děkuji. Já vám děkuji. Já děkuji. Přeji zdar. Dobrý den.